Čau, zdraví vás Božka a je tady se mnou Aimuna. Čau, čau. A minule jsme skončili tady v tom velkém hradu, jak jsme ho dobývali celý. A v tomto díle budeme pokračovat dále na jih. Na jich? Na jich? Na Ne, střed? na Tak sever budem. na sever. A už máme docela dost věcí u sebe, takže bychom se pomalu měli vracet a jít domů. Tak dneska se tam jenom podíváme na ten sever a hurá domů. Jo, ještě tady ukážu baťoh. Naposledy, jak jsme tam rozbili ty dispensery, tak tohle to z nich vypadlo, takže šípu máme docela dost do zásoby. No a no jak říkala Božka, tak ještě tady prolezem ten sever trochu, protože když se podívám na tu mapu, tak jsme se dostali trochu dost daleko od naší vilky. Načítej se mapo. Jo, takže tady jsme. A naše vilka je tady dolů někde a tady. Takže jsme dost daleko, když to vezme. Takže už bychom se měli postupně začít vracet. Tak jdeme ještě na to. Ještě trochu si prolezeme nějaké dungeony a pak už půjdeme domů. A hele, to je náhodička. Tady máme dungeon. Ale vážně, to byla úplně náhoda. Tady jsme jich našli pohromadě docela dost. A tady máme další Battle Tower, takovou pískovcovou, kterou jsme ještě neviděli, takže na to možná taky mrknem. Ale nejdříve teda v rychlosti prolezem tady tohleto, co to vlastně je. Tak já se mrknu do té věže nahoru. Jo, počkej, tady, k tohleto. Jestli tady něco bude. Ano, to vypadá, že to zase asi polezeme dolů do toho dungeonu nějaká mře. Nahoru to už ještě. Ne, nahoru to už nevede. No, tak půjdeme dolů. Tak šup dolů. A dole, jo, tady Jo, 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 co? už někdo jde. Vem si ho na starost. Jak já? Myslím. Ježiš, co to je? Golem ninja, lol. Hezký. Esence. Ty, já bych potřeboval vyprázdnit baťoch, protože. No, budeš to brát, když tak máš ještě místo? Jo, hodně. Dobře, tak ty budeš sběrač teďka. Golem ninja, toho jsme ještě nepotkali vůbec. Jsou úplně noví mobové. Úplně nový. Lagy. Tak, už jsem tady. Tady zase nějaké pastičky pistonové. Buď běž, nebo nezavazej. A co to tady? Hele, já ti to budu držet, počkej. Jdi, Uhni, jdi, jdi, počkej. jdi. Já ti to podržím. Ok, tak držím, pojď. Tady to taky nejde. Tady co s tím? Nevím, to přeskoč. Počkej, co se. Hop. Tak jo, hop. Slyším pavouky. Tady to znám. Tač, nekousej mě. Tady to už znám, tady to je ta opice. Tady byl spawner, vždycky. Jo, byl Byl tam. minule, ty už ho rozbil. Jsi moc rychlej. Golem, tak, golem. Au. Ups. Světlit. Musíš taky osvětlovat. Já nemám čím. No, tak to je tvůj problém, ale já pak nic tady nevidím. A odmítám nosit noční vidění. Ale to vypadá divně, tohleto. Proč? Nebude tam něco? To bylo nějaké podstavce. Je, čau, chlape. Ninja golem. Ne, to je golem jenom. To není ninja. Další. A taky malý golemové, to je paráda úplně. To vem ten kopr. Zbytek nepotřebujeme. A tady je tady.
Každopádně jsme rádi, že se vám to minulé video líbilo. Máme tam docela pěkné ohlasy. Že jste rádi, že jsme natočili to hodinový speciál. Takže tohleto, jestli to správně počítám, by mělo být 29. video a pak se vracíme domů a natočíme nějaký speciálek na 30. Hexit. Je, lagy. Jdeme dolů tady. Creeper. Pozor, creeper. Tady mám pomalý meč, tady tenhle, ten to je takovej špatný meč. Pavouci. Se mnou to nevypadá dobře. Tak máme na tebe počkat? Jo, můžeš. Golem a sedící golem, pojďte chlapi. Tak já zatím tady budu trápit golemy. A ty se připojí. Oh, tady nějaký ten boss golem. Hop. A ten meč má nějaký charge, tak můžu zkusit nabít. Jo. Bom. Haha, taková pecka. Tohoto bych všechno rád pozbíral, ale nemám na to už místo. Tak Boža to vezme snad. A to je Golem Spearman. Pojď ke mně. A sebral mi meč. Zrada. On mě haží granáty. Pryč ode mě. Tak, kde mám ten meč? Tady. Vyhodit. Hop. Čisto. A tady to vězení zase. Jo, to si pamatuju. Tady někde. Ale to už je otevřené, to vězení. Tak tady asi nejsou žádní vězni. Cvak? Jo, tady to nefunguje. No, tak já pozbírám ty esence a počkám na božku. A Boža už je tady, chvilku mu to trvalo, ale já jsem teda vyklidil jenom tady tu místnost a tohoto taky a můžeme jít dále. Tady, já to si pamatuju, to tady bylo i minule. Tady ty pistony ani minule nefungovaly, ta plastička je pokažená. Minule to tady bylo plné lávy, že, co si pamatuju. Mm-hmm. Co tady máme? Jej, Baťoch mi dej. Já ten ti dám teda. Já potřebuju uklidit ten svůj bordel. A tady... Uhlí, okay, blbosti. Tyčky, já si udělám tyčky a udělám si uhlí do zásoby. 12 tyček. 4, 8, 12. Tak, 12. Mě se to hned všechno nasype do té torčky. Do té... Sojourn stuff, OK. Uteč. Nemůžu. Kam? Co? Nevím, já jsem slyšel jako, že ten teďko bouchalo. Ty jsi někoho úplně vystrašil. Tadečkej, baťůžek a nahážem tam ty nesmysly všechny, co mi tady zavazí. Raz, dva, tři, to taky. To si ještě nechám u sebe a... Tak, a já můžu jít, jdeme dál. Tak chod, čau. Co tady máme? Tak jsme to ještě náhodou, jestli tady něco. Tam nic nebude. Vypadá to, že nic, no. Tak jdem zde, tu? Tak jdem. Creeper. Boom. Nebude boom. Není boom. Pavouci, hop. Kde seš? Ne, Božka to schytal dozad a já hořím. Pavouk, další. Co měl? Ty mě vždycky dáš jako hře?
Počkej. To děláš ty? Mám Jo. tam fire. Tak já ti občas možná seknu, když mi tam vlezeš. To je ta vedlej horší stránka PvPčka. Počkej, já to tady trochu osvětlím ještě. Mrknu nahoru, jestli tam něco nebude, ale jakože asi nebude. No, to je taková veranda. Jo, konečně. Maťo dostal radost. nic, pojď, nic, nic. Pojď. Já jdu, jenom koukám. Já to tady musím osvětlit vždycky, víš? Ať to hezky vidím. Kolem. Hop. Hop, hop. Pořád nic. Hele, tam nahoře Archer. Nás to, já si pamatuju akorát, že my, jak jsme tady byli, tak nás zabil ten zombík na jednu ránu. Na no, nás jo. Něco hodil a nás to zabil, tak doufám, že tady nebude to samé. Tady už to mají trochu rozbité, ten zámek. Tam ty pevnosti. Jsou čudlíky. Dostává, počkej, tady. A tak špatný čudlík, špatný čudlík. Ne, voda. Zkus tu vodu nějak zabarikádovat. Máš bloky? Mám jeden blok. Jo, tady tam někdo střílí, nebo kdo to střílí? Po mně, ale pojď tady za mnou. Vylez tady za mnou. A tady... No, kdybych, já nevím, kde jsi ještě. Jsem tady v té vodě. No, já taky, já jsem sem, tady. Víš, že sem nějak nikdy nepomohlo. Vidíš mě už? Ne, nevidím tě. Jsem před tebou. Nevidím tě. Tak mě nevidíš ani tady, ve vodě? Nevidím. No tady, teď tě vidím. No, a tak tady. Jo. Tak ten spawner necháme nebo ho zabijem? Zabijem. Tak zabij spawner. Jo, tady pavouku. Zase pavoučí smečka. Au. Sorry. Kolem. Golem Defender, hele, tak. On mi sebral meč nebo mi bouchl meč? Mě bouchl meč, tak počkej, si musím vzít nějaký nový. Máš? Jak mám? No, jestli máš nějaký meč. Je takhle. Vezmeme si tady ten Living Metal. Ten já ti můžu dát dobrý. Tenhle. Ne, já nechci tady ty tvoje srágory. Já musím spotřebovat to, co mám já. Já taky musím spotřebovat. Tak jo, počkej svět. Tady zase další vězení, které je otevřené, takže vězni se tady můžou volně pohybovat. Dem. Vesničan. Wow. Opětně nic. Nebylo, au. Oh, sorry, to nebylo na spavu. A zase další boss. Pavoučí boss. Mrtvej. A creeper. Oni? Hop. Oni jsou nahoře. Mhm. Už ne. Už ne. A tady to máme nějak zaplavené. Parkour, tady je parkour část. Parkour. Zmi svině. No počkej, já to přeskupím celé. Hop. Hele, podívej se na božku v párku, jo. No. Lama. Skoro. Takže, hop, jsem tu. A je tu creeper. Jdi za božkou. A ti Batmani mě tady otravujou, furt. Zmiz. Pojď ty, parkouristo. Jsem až moc rychlý. No. A další creeper. Počkej, co jsem tam viděl? Rychle dovnitř, pojď. Ale, exterminátor, co to? Prototype. LOL. Mega golem. Já se jdu schovat. Taká bestie je velká. Oh, mě vyhodil. Kolik dává damage?
Moc ne právě. 1000 života. Pojď, dostaneš pecku. Jo, už to jde dolů, už má polovinu. Hele, ale tady toho bych si chtěl schovat někdy. Až najdeme dalšího, tak si ho zkusíme schovat. Ještě 400 života. Jo, pojď. Exterminátor. Arnold, budeme mu říkat Arnold. Au. 89. Tak, Arnold is dead. Tady jsou zase ty parádní truhly, že? Tam je zase hodně věcí. Nějakých zajímavých. Emeraldy, copper. Co tady? Nic moc. Hele, štít. Nějaký ten lepší, ten gilded štít. Zerám, tady je něčeho dobrý. Co je tady? Další baťok, ten se bude hodit. Torčky. Pro mě. Nacucáme se trochu. Další cucání. A dobrý, tak to asi všechno. Je to, že všechno? Mhm. Dobrý, tak já nevím, půjdeme ještě dál nebo se, že my jsme se chtěli vracet, že jo už? No, že, to jo. Že bychom ještě mrkli na tu věž? A nebo se vrátíme domů a pak se tady zase někdy vrátíme? Já bych šel asi domů a můžeme kdekoliv a i potom jinde. Dobře, takže my se tady dneska rozloučíme, hele, počkej, Batman. Quick. Tady se rozloučíme, díky, že jste na nás koukali, my se v příštím díle vrátíme domů a podložíme si věci, protože kdybychom zemřeli, tak ztratíme hodně důležitých věcí a pak se tady asi zase vrátíme. Takže díky a mějte se, čau. Čau. Jo, ty volno umíme začít. Tak si Božka píská a hraje.